Fakultní nemocnice Olomouc uzavře od soboty 8. října odběrové místo pro vyšetření vzorku na COVID-19. Důvodem je jeho malá vytíženost. Lidem jsou ale k dispozici jiná fungující odběrová místa přímo v krajském městě, například laboratoře Mikrochem, SPEA Olomouc nebo i odběrové místo na parkovišti před nákupní galerii Šantovka. V případě, že epidemická situace se zhorší, je nemocnice připravena odběrové místo znovu otevřít.